půli 30. let napsala třída 2A pokusné školy měšťanské ve Zlíně za vedení učitele češtiny pana Mohapla dobrodružnou povídku o cestě na Měsíc. Příběh vypovídá o jejich víře v pokrok, o optimismu a odhodlání. Představuji vám stratosférické letadlo neboli Stratoaero. Výdobytek nejmodernějších konstruktérů firmy naší Baťa na poli leteckém. Nuže, pojďme. Tomáš byl výjimka. Byl to podnikatel od přírody. Tvrdý chlap to byl, nikomu neslavil. Však také říkával, život nám byl propůjčen s povinností odevzdat jej potomstvu rozmnožený a zdokonalený. Na světě jsou 2 miliardy lidí, ale jen 900 milionů párů bot. A všechny chcete obout? Když ne všecky, tož aspoň většinu. Správný chlap se výzvy nebojí. Pane Baťo, před chvíli startovalo jedno Stratoaero. Proboha, kdo s tím letadlem zletl? No ty děti, co byly za Děti! Rychle jdeme, omlouvám se, důležitá záležitost. Jestli se těm dětskám něco stane, tak pán Bůh nejen s nimi, ale i s naším leteckým průmyslem.